Takže zdar lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska to je video z aut, jezdíme tady s autama a jsem tu s mojím bráchou. Čau. Takže jedem na to? Jo. A jinak dala jsi tu mapu, takže já to kliknu dřív, takže já to kliknu od dřív. Já řeknu 1, 2, 3, já kliknu a potom řeknu 4 a ty klikneš, jo? 1, 2, 3 a počkej, 4. Tak jsme to nestihli, tak pojedeme každý sám. No tak nemůžem. A budeme říkat, kolikáti jsme, takže kolikát asi. Já jsem první. Já taky. Začínám být první. Máme jinak stejné auta, aby to bylo fér, kdyby jsme se utkali. Jsi první a taky. Jo, já jsem první. Jinak ctíme naši čest a jsme Češi. Tak musíme vyhrát Českou republiku. Za Českou republiku. Já jsem dojel do cíle, já jsem první. Já zatím jedu do cíle. Jo, taky jsem první. Tady nahoře to, jak kdyby vidíte. It's place, jsem první. Yes. Next. Už jdu další. A jsem první zase. Nějak lidi, já už nemám jenom to auto, co má Bára, já už mám o hodně lepší auto. On už má lepší, protože on začal už před týdnem. Tak 3 dny už to hrál. 3 dny, jako, 4 vozy, já ještě nemám, já mám jenom jedno a to je tady to malé fáro. Ale když jsem si ho už vytunil, já už jsem si ho teďka vytunila, brácha mi pomohl, takže už jezdí jako líp. Už jsem zase první. Jde rychlej, co? Já jsem taky první. Teďka, jak víte, jak ta padá. Já jsem to dojel ten závod a jsem první. Hej, já jsem dojela, jsem nemusela pospěchat, protože všetci vyhrála první. A takže teď jdeme na tu mapu první s tou vlajkou, jo? A tam teď to tam? Na jakou jsi šla? Na tu první, s tou vlajkou. 3. Já to se osvětu. 3. Já to řeknu, já na 3, ty na 4. 1, 2, 3 a 4. Nejsme s tou spolu, tak to vlastně nevadí. Já mám úplně teďka velké fáry, kdybych vám to jaké jsi? A nebo já to možná můžu taky natáčet a potom to váže, že pošlou na vám to tam dá jako taky. Že jo? Kolikátý jsi? Já první. Jsem zatím poslední, protože mě to Já to budu taky natáčet a potom to přepošlu, tam dáš na svůj kanál Pohled Štěpána, ne? Kde dojdu závod a zapnu se natáčení. Dojel jsem první. A i to video ti upravím. Já jsem první. Ty? Kolikátá seš? První. A už jsem zemřela. Zatím vyhrál úplně všechno. Já dneska očekávajte na mém kanále další video z Pixel Gunu, to bude první video. Ej na můj. Tak natočíme, se těším. Já jsem zase skončil první. Já jsem to vyhrál. Prostě tam se můžete i přizabít. Jsi čtvrtá. To máš zapnout to natáčení. Jsem třetí. Takže nevím, kolik mám peněz. Pojď to dáš. Pojď ctít Českou republiku. Ctím Českou republiku. Já zapinu natáčení. Jsem druhá. No. Takže tady vidíte pohled z mého od Štěpána, tady se jmenuje. A když teďka Bára hraje, tak já vám ukážu moje vozy. Jste tady, děcka?
Tak, jestli jste něco, omlouvám se, jestli jste něco slyšeli, to byla moje babička, protože jsme u babičky. Takže vidíš jsem zpátky a mám ukážu, co moje vařit. Tohle je moje první lepší rozdíl. Jo, konečně se posunula o trošku, chápete? Já jsem byla už na začátku, jakože se Takže jdeme na mapu. Na jakou mapu jdeme? Na tu tamto druhou, takže. 3, 2, 1, teď. A dám si zase auto, to je tahle. A zase já teďka, raz, 2, 3 a ty až na 4. Jo? Že raz, 2, 3, 4. A jsi fakt dobrá, jsi mě viděl. Můžeme jet. Nebo tedy, já to netočím, takže. Máte koliká pasy? Umřela, do prči. Já jsem druhý zatím, takže já to tím nevydávám. Jsem první. To má zajímat. Takže si teďka dobře dávám. Next. A zase nic. Tak ještě bych dala tak 3 zápasy a ukončím. Nebo 3 jízdy? 3 jízdy a já už to ukončím. Takže jde, budu ukončovat, jak ty to ukončíš. takže se ještě trochu vytuním páro. Jenom já dojdu od závodu, takže se spolu. Jsem si už tady takhle vytunila páro. A já si zajdu ještě jeden závod a pak pojedem s bráchou. Takže ještě jeden závod a pojedu s bráchou. Možná, sem to teda zase půjde. A teď už zmačkneme oba naraz. Oba. Ne, ty musíš pozdě, protože ty máš rychlejší mobil. Já jsem si na motorku, ale trošku rozjedem. Já jsem třetí. Nevím, to toho panáčka, tak jsem to dělal hned do sebe, protože to nevypadám. Nejsem ani bomba. Ne, tohle video nebude na mém kanálu, ale na výsostném kanálu. Tady je to nejhorší, já si přijdu. Tady je to nejhorší, protože tady já už pak nevím. No, tak jsem umřela. Okay. Tak jedeš? No já teďka ještě jdu svůj závod. Tak já na chvilku počkám, podíváme se. Tak si vyjdu zatím auto. Tak jo. A pojď na tu první, jak je ta vlajka, jo? Čekaj, ale. Já už jsem na tom. Jak je ta první, já se zatím vytuním fáro. Teď skončím asi poslední. Tak třetí, nebo možná až druhé ještě. A nebo ještě první. Ty jo, jsem všichni předehnal. Já mám 0 peněz. Ty jo. Tak tohle není bylo fakt dobrý. Takhle si třeba vyděláte peníze. Už jsem to nemohla vydělat.
Pojď na tu značku, jak je ta první. Já ještě dojedu závod. To je poslední. To mapu poznám. A tak aspoň máme tolik, ale dělej, já to chci ještě dneska vydat, aby to šlo. Tak, už jsem byl. Tak pojď na tu, tak je první ta vlajka. Jak je ta vlajka? Já tu musím počítat a já na 3 a ty na 4. 1, 2, 3 a 4. Ne, Šel taky na 3, co? ne, jsem šla na 4. No, tak nejde spolu. Tak pak to zkusíme. To nejde, to nemůžu počítat. A co kdybychom to dali oba spolu? Co? Co by se stalo? Tak já to zkusím. Já už po tomto kole to ukončím, lidi. Možná budu první, něco vyhraju. Já jsem skončil první. Já taky. Takže naše výhra je super. Takže jestli se vám video líbilo, dejte like a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau.